já jsem si myslel, že prostě ty lidi s tím postižením, takže jsou jako jiný, jo. A ono jim vlastně jde o to samý, jako těm zdravým. Já jsem pracoval v hotelnictví a po nějaké době jsem získal neodolatelnou touhu, abych to tak řekl, pracovat ještě při práci, která by mi dávala takovej hlubší smysl. Umím všechno udělat, například preso, cappuccino. Holky! Myslím, že někteří ti odběratelé i s náma spolupracují díky tomu, že prostě si uvědomují tu svoji roli společenskou, že prostě je fajn, aby spolupracovali s firmou, jako jsme my, anebo respektive, aby podporovali lidi se zdravotním postižením. Pracoval jsem pro obecně prospěšnou společnost Neziskovky CZ, která zajišťuje vzdělávání pro neziskový sektor, což mi přišlo takový jakoby rozumný kompromis postupného kroku k neziskovému sektoru. Znovu jsem zatoužil po takovém větším driveu a to přesně splňuje tady vlastně naše dvě organizace, kdy je to kombinace jak jakoby klasického biznisu, tak na druhou stranu ta přidaná hodnota s tím, že vlastně na všech těch doplňkových pomocných pozicích pracují lidi s mentálním, lehkým mentálním postižením. V normální firmě, když budete mít člověka, kterýho chcete si v té firmě ponechat, tak všechno směřujete k jeho rozvoji s tím, abyste si ho ve firmě udržel. Tady pro nás je to přesně naopak. My prostě potřebujeme jakoby naučit tu činnost pracovní a v ideálním případě dostat ty lidi na jako o krok dál, dostat je na, už na ten volný trh práce. Teď byl hrneček, pak roznáším jako lidem jako pití a takový objednáváme. Měli jsme občas jakoby konflikty s některýma s těma zaměstnancema, protože prostě nepochopili tu svoji roli. Oni nevěděli, že jsou v práci. Moje rodiče bohužel zemřeli. Pak se o mě starala paní Kotlíková a s těma dětma vlastně já jsem vyrůstala a pak jsem se vlastně dostala do toho ústavu. A potom vlastně, jak otevřeli tady tu kavárnu, tak vlastně tady se mi zalíbilo a prostě jsem říkal, ne, tady musím vydržet strašně dlouho. Tak sedíme před kavárnou, tak asi bych začal kavárnou, kavárna bez konce v Kladně. Další provoz, který máme tady v Kladně, tak je otevřená pekařská prodejna. A z toho běžného pečiva děláme asi 5 druhů chlebů, škvarkovej, cibulovej, pak ty kotmavej, žednej, kváskovej, pak jakoby klasickou šumavu, když se to tak nazve, tak všechno tohle, myslím, že to děláme docela dobře, opravdu, jako já se za to nestydím. Kavárnu bez konce a další odběratele zásobuje naše pekárna, která je v Jílovém u Prahy. A pak na to navazují přes farmu až po firmy, které jsou uklidovýho rázu. Uklízíme městskou část Kladno Kročehlavy. Jedná se o ruční dočišťování veřejného prostranství. Tak. Tak se předveďte. Bedřichu. Bedřich už je tamhle. Jsem si pojel, kolik je hodin? Teda vy máte čas, no, tak jo. Co převlíkněte, jo? Zítra. A, tak se měj a dík za práci, ahoj. Máme zde skleník, který teda lze v době jarních mrazíků použít, že se dá vytápět. No a chováme tady ovce. V současné době i s jehňatama cirka 30 kusů zvířat. Pěstujeme rajský, dál tam jsou teda okurky, a tady nějaký květiny, které teda pěstujeme pro ozdobu našich kaváren.
je to klasické podnikání a jakmile, pokud vás někdo nedotuje, nevydržuje, kdy je vám jedno v podstatě, jak dopadnete, tak vždycky musíte mít na paměti, že ve finále při veškerý jakoby přidaný hodnotě, tak pořád musíte prostě něco vydělat.